Zdravíte, Nikos, vítáme vás u nového videa. Právě se nacházíme v ulici Jeruzalemska a za mnou můžete vidět novou prodejnu Section Store. Přestěhovali se level up, spíš level 1000 up, protože jak můžete vidět a jak i uvidíte, tak je to fakt nabitá prodejna. Už zvenku vypadá moc hezky, vevnitř ještě líp, spoustu věcí, dokonce mají i záchod. Pojďte se podívat. A nebo víte co? Běžte se podívat. Budeme tady dneska točit takovej quiz o Section, budeme se ptát na nějakých 5 jednoduchých otázek. Pro někoho možná jednoduchých, pro někoho možná ne. Kdo uhodne všech 5, získá tričko Section, takže tady jde o hodně lidi. Jak moc velký fanoušek Section seš? V prvních dnů. To teprve zjistíme. Začneme takovou jednodušší otázkou, prostě na rozehřátí. Jaké interpunkční znaménko symbolizuje Section Store? Vykřičník. Vykřičník je správná odpověď, samozřejmě. Vykřičník. Správná odpověď, ale nebyl jsi úplně jistý. Váhal jsem chvilku. Okay. Čau lidi. Shot, konečně. Jaké interpunkční znaménko symbolizuje Section Store? Otazník. Připravuj si drinky dál, vůbec, ať nezdržuješ lidi. Vykřičník. Jak se jmenoval market, ze kterého se vyvinul Section Store? The Mac Market. Mac Market. Co ti tam trošku chybí? The Mac Market. Správná odpověď. Chinatown Market. Kousek byl. Vedle. Jo, těsně vedle. Refresher Market. Jo. The Mac Market. To je taky správná odpověď. Je vidět, že tenhle barman to neumí jenom s rukama. Kdo se stal modelem ve valentýnské kolekci letos? To byl... Na kom se to nafotilo? Myslím Shimi nebo Bulhara. Špatná odpověď. Byl to Astral Kid. Astral Kid? Na kom to nafotili? Chafo Prince nebo ne, kurva. Je ze Slovenska, trošičku ti napovím. Kámo, je mi líto, takže tahle odpověď není tvoje. Astral Kid 23. Ale jo. Astral Kid to byl, číslo si nech pro sebe, ale Astral Kid to byl. Jo! Nintendo! Trošku jsem to zakřikl. Kde se nacházela předchozí prodejna? Jagiellonská 15. Jak zandali číslo, dobře. Já vím přesně kde. Bylo to, počkej. Jindřišská. Ne, počkej. Kam u toho Primarku, já vím přesně kde, ale nevím jak se to jmenuje. Můžu nápovědu ulice? Zakřič si do ulice, a jestli ti někdo odpoví. Kde se nacházel starý Mac Market? Jagiellonská je správná odpověď. Vůbec to nebylo u Primarku, jak jsi říkal, ale je to správná odpověď. Musí to být přesná adresa, já vím, že to bylo na Jiřího hospodě brat, ale přesnou adresu nedám. Ulice, tak to nedám. Ty vole, kámo. Jagiellonská? V Praze. V Praze a zkus ulici. Jagiellonská. V Prostějově. Jo, předchozí než je tahle. Jagiellonská. To je správná odpověď. V jakém roce vznikla značka Section? 2019. Oh shit, tak dobře ty, kámo, dobrý. 2019? To je správná odpověď. Wow. Máme tady prvního vítěze Section trička. Ty ho vůbec nedostaneš, kámo. Počkej, přemýšlím. 2019. To je správná odpověď. Poslední otázka, nejdůležitější. 2019. To je správná odpověď. Akorát jedna, ale dobrý. Byl to Astral mimochodem. 2002. Máme tady dalšího výherce. Jsem hrozně snažil, kokos, jako byl jsem hodně nervózní, a jsem rád, že jsem to zvládl, díky moc, borci. Doufám, že to vidíte. To by bylo z dnešního videa vše, jak můžete vidět, tak otvíračka úspěšná, prodejna nádherná a určitě se tady zastavte, ulice Jeruzalemská. Na Jagiellonský už to neexistuje, už je to jenom tady, je to větší, je to hezčí, je tady toho hodně. A díky, že jste to sledovali, čus.